Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa dneska. Jak vidíte, už jsem si zjistil, kde máme mít tohle. Dneska jsem tady s Etelkou. A Etel. A bude to dneska zábavná hra. Jenom chci něco upozornit. Baví vás Minecraft? Baví vás Levera, tak klikni dolů na like. Na like. A z modrá. A co? Já asi nevím. Prostě na všechno. Takže asi jdeme na to. Etel. Tak mám to zjistit, protože jsme nikdy jinde, ale podívejte se, jak bude vypadat můj barák. Jenom ho postavím, abyste to mohli vidět. A rovnou sem teď dáme dveře. To asi dáme někam dál, Máme dva. OK. To je hodně ten můj kašel. A to tu máme za díru. Jak lidi, jste rádi, že mám tohleto. Já taky, protože to je úplně poprvé, co se tady mám. Hej. Tak lidi, já už jsem si tady stavěl. Etelko, kde seš? Je tam dobrý. Počkej, kde jsi? Kde mi říct, kde seš? Aha. Tak nic. Já jsem okýnka. Mám žížu, takže se jdu napít. Jste rádi, že mě vidíte. Ne, to hraje. To hraje něco jiného. Dneska jsem to asi byl Etelky. Hněvisko. Máme to na hlas? Nemáme. Je teď jo. Tak a barák máme hotovej.
Prvěště by to všechno, pokud vám video líbilo, dejte like. A pokud chcete další video s tímhle ctím, tak vidíte 50 lajků. A my si mám napisat třeba nějaký kouka, nevědu. Já nic mi si prdala. Bude. Třeba video líbilo, dejte like a ještě u další videa. Just choose.